Tak, krásný večer. Několik krásný den. Já jsem si tady sedla ke stromečku, takže vidíte tady to umělý. Ano, někdo měl řeči, proč umělý stromeček. Ale jak jsem psala, já mám ráda přírodu a lidi se neuvědomují, co dělají, když si takhle koupí vánoční živý stromeček domů. Jak ten stromeček trpí, protože ho neaklimatizují postupně a tak dále. Ale to nebudu rozebírat, to je každýho věc a svědomí a to je jedno. Ale chtěla jsem natočit nějaký krátký video, informační spíš, že přes Vánoce si dávám pauzu, detox. Já si to dělám už teďkom pravidelně, že se odpoju z Messengeru přes víkendy, nejsem a teď jsem si řekla, že si to dám jako delší dobu. Takže co se týče terapii, myslím si, že leden už mám plnej, protože jak říkám, já mám vždycky jenom pár míst, takže budu vyřizovat zítra budu vyřizovat zprávy a pak budu vyřizovat zprávy až v lednu. Vlastně ten rozestup odpovídá i někdy realitě, jakou mám i teď. Takže to je tohle. Mám přetočený nějaký videa, takže je vypustím tak nějak postupně, možná každý den, aby ti lidé, kteří jsou závislí a neumí si dát detox od Facebooku a Messengeru a tak dále, měli na to třeba koukat, kdybych jim třeba chyběla, že jo. A, takže to je další věc a nevím, co bych vám ještě řekla, ty jo. Abyste si to krásně užili, myšleno ty svátky a ti, co jsou třeba sami, abyste nezoufali, protože nikdy nevíte, že třeba další roky už vám může někdo přijít do cesty, s kým ty Vánoce pozdílíte, strávíte a hlavně netlačit, říkám, to jsem točila právě jedno video, co jsem přetáčela na ty vztahy a lepší je si počkat, než za každou cenu brát ty drobky. Mně se to hrozně líbí, to přirovnání. Brát ty drobky, já tady mám bláznivýho psa, říkám, ty hrabe a mě za chvíli z ní taky hrabne, ta si najela stíny totálně, teď jsem to sdílela s jedním mužem, s kterým komunikuju. Prostě nevím, jako, v lednu jedem na ten výcvik. Ale když ji pozoru den ode dne, voli se mi tady zdi, protože stíny na zdi, že jo. Často jede i svoje stíny. Takže já se zatím držím vnitřně, ještě mi nehrabe. Minimálně v tomhle mi ještě nehrabe. Že bych taky začala valizovat stěny, když vidím svůj vlastní stín. Takže by mě Miuška inspirovala, to ještě ne. Ale no, to jsou ty moje srandičky. Takže tak. No, to mělo být krátké informační video. Děkuju všem za dary, teď jsem dneska koukala, pár lidí mi poslalo, hlavně muži, já nevím, čím to je. Jako, možná ve finále založím stránku skupiny jenom pro muže. Evidentně je ty moje videa baví a něco jim to dává, nebo já nevím, nebo jestli si mě kupujou, ale stejně ode mě nic nedostanou. A to je další věc ještě. Když jsem to zrovna říkala taky tomu muži, s kterým komunikuju, že kdysi v březnu, já nevím, kdy to bylo, jsem vypouštěla video na to, že nikoho nehledám a že rozhodně moje stránka není seznamka pro mě. Jakože, a teď jsem si dělala srandu, včera někdo napsal nějaký muž, že umí štípat dřevo a kdy se ho už vezmu. Tak mi tam přišla srandička. Ať se ozve muž, který má chaloupku v lese na samotě, kde nikdo není, a tak ten se může ozvat. Ale samozřejmě já vím stejně, pokud mě to tam nebude něco k němu tahat, tak stejně jako chaloupka, nechaloupka v lese, víme, že jak to funguje. A já stejně věřím a tak nějak cítím a vím, že ta chaloupka přijde. A třeba i s tím mužem, ale to je zase ta moje srandička, no. Takže se opatrujte a nevím, mohla bych přemýšlet nad tím, co bych vám tady chtěla dál sdílet. No, myslím si, že tohle video bylo založené na informacích, jo, protože lidi mi píšou a pak mě uhánějí, že nereaguju. No, no. Já taky bych chtěla některé věci hned a nemám je a učíme se trpělivost. A není to tak, že bych vám cíleně si řekla, tak týhle neodepíšu, protože a vybitá baterka, protože ta se potřebuje naučit trpělivost. Ne, prostě, jako říkám, jsem na to sama a ty terapie jsou dost vyčerpávající, energeticky náročný a věřte tomu, že ta komunikace další s lidmi je taky vyčerpávající. Takže prostě, kdo se má ke mně dostat, se dostane. Mám to fakt odevzdaný hore už dlouho, vlastně možná od začátku. Nemám žádnou reklamu a přesně vím, že kdo ke mně má přijít, toho mi pošlou a je to tak správně. A takhle je to v životě ze všim. Takže si snažte prožít ty svátky, je to zase, jak jsem říkala v jednom videu, který budu vypouštět, nějaká tradice. Ale udělejte si to na pohodu, udělejte si to po svém prostě. Neřešte,
jak to má sousedka a babička, kamarádka, kamarád. Ne. Zkuste se podívat do sebe, jak vy to chcete strávit. Kde to chcete strávit. A o tom to je ten život, jako přestat kopírovat, ale žít to svoje. Žít to svoje. Takže tímto zakončím video. Opatrujte se a víte, jak srdíčku, dušičce zdar. A ty videa, co budu teď vypouštět, jsou přetočený. Jo? Já vždycky užívám nějaký čas třeba před terapií v autě nebo tak. A takže nejsou aktuální vždycky z toho dne, ale tak to už některý možná pochopil, některý ne, když tam napíšu datum do videa, píšou, že to je vlastně jakoby dnes. Není. Takže, papa, a říkám, nebudu, doufám, že nebudu, nebudu, prostě nebudu. Já v tomhle jako nemám problém, já se dokážu odpojit a nemám obsťák, že bych furt musela někam a s někým komunikovat a naopak. Já už jsem tak zakořeněná v sobě a v samotě, že jsem říkala, že opravdu budu mít velký problém pak mít nějaký vztah. A možná proto mi to zatím neposílej, že přesně se mám věnovat jiným věcem. Teď teda i Miuši. Ta videa. Pojď sem, Miuše, pojď sem. Pojď, miau. No tak bohužel víc jí zajímá zase stín na podlaze. Ty prostě blázen. Papa.